Po shlédnutí filmu Alien Covenant si mnozí z nás kladli otázku, zda je David skutečným tvůrcem xenomorfů a jak dokázal vyrobit vejce podobná těm xenomorfním. Na toto téma existuje několik různých názorů a teorií, ale dnes si v tomto videu rozebereme jednu vymazanou scénu a pasáž z románu Alien Covenant, které vysvětlují původ vajec a prototypu tvora, kterého David přivedl k životu. A než se vrhneme na téma, hoďte like, odběr a zvonek, pokud se vám video bude líbit, ano, podpořte budoucnost pro vás a nezávislou produkci tohoto kanálu skrz Patreon nebo skrze YouTube členství. V novelizaci se dozvídáme opravdu důležité informace o vejcích. Podobně ve vymazané sekvenci je obrovský detail týkající se poháru, který inženýr použil k zasení života na Zemi. Novelizace je psaná verze filmu s mnohem více informacemi než scénář. Vše je popsáno velmi podrobně. Z větší části je úplně stejná jako film, ale je tu několik důležitých věcí, které do filmu nebyly zahrnuty. Vymazaná scéna je i v románu, ale vizuální stránka a předmět, který vidíme na plátně, nás vedou k teorii, jak se Davidovi jeho pokusy podařily. Tato část není součástí vystřižených scén ani nikde jinde. Dozvíte se o ní pouze tehdy, pokud si přečtete novelizaci, což je trochu zvláštní, protože nejenže objasňuje původ vajec, ale také to, že má obrovský význam pro kontinuitu vetřelčí série. V románu, když je Oram v Davidově laboratoři, mu David ukazuje vejce ležící na stole, což znamená, že je menší než vejce v jeho podzemní místnosti. Je popsáno, že toto vejce nebylo jen dalším exemplářem v jeho sbírce, ale velmi zvláštním a jedinečným předmětem, který David ctil. Je také uvedeno, že to byl tvor podobný Facehuggerovi, takže je jasné, že to bylo původní xenomorfní vejce, stejně jako to ve filmu Vetřelec z roku 1979. David pak vysvětluje, že se pro svou laboratoř snažil použít vše, co mohl získat z havarovaného Juggernautu a inženýrského města, včetně tohoto vejce. Pak vysvětluje, že vejce bylo agresivní do té míry, že se rozhodlo ho neutralizovat, aby už nebylo živé. Což znamená, že jej v podstatě nějakým způsobem zabil a pak jej uchoval v původní podobě jako trofej. Podle dostupných informací je toto vejce ve filmu na pár vteřin skutečně vidět. David se k němu přiblíží a odhalí v něm Facehuggera. I podle těchto několika záběrů vejce odpovídá popisu v románu a jak je vidět, je umístěno na jakési plošině, což naznačuje jeho důležitost. David také označuje vejce za pravého přeživšího. Takže z této pasáže se dozvídáme, že David našel původní xenomorfní vejce, buď ve městě inženýrů, nebo na havarovaném Juggernautu, což je mnohem pravděpodobnější. Jak jsem mluvil ve svém jiném videu, předloha Prometea vysvětluje, že lodě na LV-223 měly být takzvané planetární rozsévače, což jsou, jak se dalo předpokládat, xenomorfní vejce, ale k tomu se vrátíme o něco později. David Oramovi vysvětluje, že toto vejce prostě našel jako příklad inženýrské dokonalosti a že ho inspirovalo k vytvoření něčeho na jeho způsob, což jsou tato velká vejce téměř lidské velikosti. To je opravdu důležitý detail, který byl ve filmu vynechán, protože to znamená, že vejce ve Vetřelci z roku 1979 nevytvořil David, což naznačuje, že původ vajec je stále záhadou. Znamená to také, že typ xenomorfů, který David vytvořil, protomorfové, viz moje nedávné lore video, jsou zcela odlišnou větví vetřelců oddělenou od ostatních, které jsme viděli ve filmech o vetřelci, a nejsou mezi stupněm k biomechanickému designu původního xenomorfa. Dalším velkým odhalením, o kterém budu mluvit v tomto videu, je to, co se stane poté, co David ukáže původní xenomorfní vejce kapitánu Oramovi. Možná zacházím až příliš do detailů, ale ve vymazané scéně se zdá, že David má inženýrský pohárek, který je s velkou pravděpodobností nástrojem, který mu umožnil vytvořit novou mimozemskou formu života, protomorfy. Než se dostaneme k detailům vymazané scény, zde je trochu kontextu o pohárku. Na začátku Prometea je ukázáno stvoření života na Zemi. Oběť, inženýr, používá tento tajemný pohárek s podivnou látkou, aby vytvořil první buňky nebo organismy, které nakonec změní mrtvou planetu v živý svět. Inženýr musel tuto látku vypít, aby dosáhl správné mutace,
To znamená, že tekutina uvnitř poháru byla pro vytvoření nového života klíčová. Měli jsme tu video týkající se prvního scénáře k filmu Prometheus, který podává opravdu podrobné vysvětlení o poháru a zlatavé látce uvnitř. Podle prvního scénáře je látka, kterou inženýr pije, krev prvního Deacona, tvora, který dal život inženýrům. Ve scénáři zřejmě používali jeho krev k sázení života na jiných planetách. Mnohem podrobněji se prvnímu Deaconovi a jeho spojení s inženýry věnuji ve svém dalším videu o návrhu scénáře, takže pokud jste ho ještě neviděli, měli byste se na něj podívat. Abychom to shrnuli, tento pohár v úvodní sekvenci obsahuje krev prvního Deacona, látku, která má jedinečnou schopnost vytvářet nové formy života. To, co dále uslyšíte, je teorie, která koluje internetem, ale ve vymazané scéně Alien Covenant se zdá, že David má stejný pohár. Pokud se ukáže, že je to pravda, a pokud je to stejný pohár jako v Prometeovi, David ho zcela jistě použil při procesu vytváření xenomorfních vajec. Málo kdo ví, že se tento pohár objevuje podruhé ve filmu Prometheus, uvnitř chrámu s patogenními urnami. Těchto několik záběrů je obsaženo pouze v traileru, před uvedením filmu do kina. Pohár byl nahrazen tímto zeleným krystalem, který s ničím ve filmu nesouvisí. Překvapivě se zdá, že David v Alien Covenant používá téměř stejný pohár, což může vysvětlovat, jak byl schopen vytvořit vlastní prototyp xenomorfních vajec. Ve vymazané scéně, kdy David vede Orama do podzemní místnosti, těsně před vstupem David položí prsty do tohoto poháru a nechá Orama látku očichat. V románu také vysvětluje, že by tím ochránil Oramův nos, protože zápach v této místnosti je extrémně nepříjemný. Nicméně i přes toto vysvětlení v románu tento pohár vypadá nesmírně podobně jako ten, který použil obětní inženýr na začátku filmu Prometheus, a také jako pohár, který jsme viděli v traileru. Nevypadají úplně stejně, ale rozhodně je tu velká podobnost, která se pravděpodobně nestala náhodou. Teorie je taková, že stejně jako David našel původní xenomorfní vejce na lodi inženýrů. Pravděpodobně zde získal i tento záhadný pohár, který byl v chrámu na LV223. Davidovi protomorfové jsou tak podobní xenomorfům proto, že Black Goo bylo jedno z hlavních ingrediencí pro jeho experimenty. A protože Black Goo obsahuje xenomorfní DNA, výsledný organismus je jim velmi podobný. Není jisté, jaký je skutečný důvod, proč David nutí Orama čichat to, co je v tom poháru. Na Davida to nemá žádný vliv, když se toho dotkne, protože je android. Ale na Orama to mohlo mít vliv a vdechnutí látky v něm mohlo spustit určité mutace a usnadnit tak růst embrya. Takže když shrneme, co víme z vymazané scény a novelizace, je to, že David nevytvořil vajíčka, která jsme viděli ve Vetřelci z roku 1979 a xenomorfové nebyli jeho výtvorem. Místo toho vytvořil vlastní poddruh protomorfů. Toto vlastně zapadá do predátorského vetřelčího univerza a zachovává tajemství kolem původu xenomorfa. Možná však existuje nějaký větší důvod, proč Ridley tuto pasáž z románu a filmu nevyužil, než jen proto, aby ušetřil čas. Možná to bylo kvůli tomu, že umělá inteligence je hlavním tématem jeho filmů. Ridley Scott se možná skutečně chystal v dalším filmu k vyprávění, že tito protomorfové jsou pod druhem původního xenomorfa. Takže v tuto chvíli je to stále nejasné a další film o vetřelcích se může rozhodnout pro jednu z těchto dvou možností. Ale doufám, že studio vyslyší fanoušky a skutečně objasní a potvrdí, že David není stvořitelem xenomorfů. Každopádně, co si o tom myslíte? Měl Ridley zahrnout tyto věci do filmu? Souhlasíte s tvrzením, že David není tvůrcem původního xenomorfa? Dočkáme se někdy vysvětlení? Své názory mi napište dolů pod tohleto video a rozjeďme diskuzi. Jinak díky moc za sledování, díky moc za vaši podporu tohoto kanálu, ať už v podobě lajku, dislajku, odběru se zvonkem, komentáře, sdílení či finanční podpory na Patreonu, YouTube členství, donatu nebo super díky. Vpravo nahoře máte kartu k playlistu, ve které se nachází videa z celé této série. V popisku pod videem máte odkazy na mé sociální sítě, kam denně dávám info, kdy, v kolik a jaká videa vyjdou, nebo jaké streamy a další zajímavé informace. Ještě jednou díky moc za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo livestreamů. A do té doby, byli to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká teď už, speciální poděkování patronům na Patreonu a také YouTube členům, kteří podporují chod a nezávislou produkci tohoto kanálu. Mějte se a někdy příště.